Co kdybych vám řekl, že nejmocnější silou, která formuje celý váš život, nejsou peníze, které vyděláváte, talent, který máte, ani příležitosti, které se vám naskytnou? Je to něco mnohem hlubšího, něco skrytého, co většina lidí nikdy plně nepochopí. Je to vaše mysl. Vaše myšlenky mají sílu vás povznést nebo zničit a v mnoha ohledech určují váš osud. Nejde jen o motivační mantru, ale o myšlenku zakořeněnou ve starověké stoické filozofii. Stoikové věřili, že sice nemůžeme ovládat to, co se nám děje, ale můžeme zcela ovládat to, jak na to reagujeme. Dnes se ponoříme do tajemství mentální síly. Ať už se snažíte překonat výzvy nebo prostě jen lépe porozumět tomu, jak se vypořádat s nevyhnutelnými vzestupy a pády života, poznatky ze stoicismu nabízejí nadčasovou moudrost, která je dnes stejně relevantní jako před 2000 lety. Duševní odolnost není jen o odhodlání nebo vytrvalosti. Jde o kultivaci správného myšlení, zakotveného v jasných, silných myšlenkách, abyste mohli čelit jakékoliv překážce s důvěrou a jasností. A tady je pravda. Někteří z vás, kteří se na tohle právě díváte, možná cítíte skepsi. Možná si říkáte, je to opravdu tak jednoduché? Může pouhá změna mého myšlení opravdu změnit celý můj život? Chápu to, ale doporučuji vám vydržet až do konce, protože to, o čem dnes budeme mluvit, zpochybní vaše předpoklady a otevře vám to mysl pro neuvěřitelnou sílu, kterou již máte. Až skončíme, pochopíte, proč je ovládnutí vaší mysli klíčem k ovládnutí vašeho života. Pokud jste připraveni vyrazit touto cestou, dejte videu like, sdílejte ho s ostatními, kteří chtějí růst, a přihlaste se k odběru, abyste se dozvěděli více o stoicismu a jeho uplatnění v moderním životě. Pojďme na to. A věřte mi, budete chtít zůstat až do konce. Lidský mozek generuje asi 70 000 myšlenek denně. To je neuvěřitelné množství mentální aktivity a nejde jen o náhodný šum. Každá myšlenka má svou váhu a ovlivňuje vaše emoce, rozhodnutí a směr vašeho života. Stoikové to dobře věděli a učili, že to nejsou samotné události, které lidi znepokojují, ale jejich úsudky o nich. To znamená, že ovládáním svých myšlenek v podstatě ovládáte své reakce a svou realitu. Zamyslete se nad tím, jak jedna jediná negativní myšlenka brzy ráno může ovlivnit celý váš den. Může nastavit tón podráždění nebo smutku, který ovlivní každou vaši interakci a každé vaše rozhodnutí. Stoikové by navrhli, že máme sílu zpochybnit a změnit tuto počáteční myšlenku. Například, pokud se probudíte s pocitem, že vás čeká náročný den, nenechte se jim pohltit. Místo toho si připomeňte, že jste již čelili mnoha náročným dnům a přežili jste je. Tato změna není jen pozitivním myšlením. Jde o to, abyste své myšlenky zakotvili v realitě a ve svých vlastních schopnostech. Tato praxe nespočívá v potlačování negativních myšlenek nebo emocí. Spočívá v tom, že jim nedovolíte, aby vás ovládli. Jde o to je pozorovat, pochopit, proč vznikly, a pak se rozhodnout, jak je necháte ovlivnit vás. Zde přichází na řadu stoický koncept vnitřní pevnosti. Představte si svou mysl jako opevněné město. Za hradbami se odehrávají události. Lidé říkají různé věci, život plyne, ale uvnitř svých hradeb jste suverénní. Vy rozhodujete, které myšlenky vstoupí dovnitř a které ne. Tato mentální disciplína vás chrání před zbytečným stresem a udržuje vás efektivní a racionální. Procvičováním kontroly nad svými myšlenkami také zlepšujete svou schopnost soustředit se na to, co je skutečně důležité. Stoikové kladou důraz na soustředění se na to, co můžeme ovlivnit, a na odpoutání se od toho, co ovlivnit nemůžeme. Když vynakládáte méně energie na trápení se nad tím, co nemůžete změnit, máte více energie na to, co změnit můžete. To neznamená, že ignorujete realitu situací nebo své pocity z nich. Znamená to, že k nim přistupujete z pozice síly a volby. Síla myšlenek je obrovská a pochopení tohoto faktu vám dává nástroj nejen pro osobní štěstí, ale i pro hlubokou osobní proměnu. Až se příště ocitnete v bouři negativních myšlenek, vzpomeňte si na stoické učení. Není to situace, která vám způsobuje utrpení, ale vaše myšlenky o ní. Klíč k lepším zážitkům, naplněnějšímu životu a skutečné duševní síle máte ve svých rukou, stačí ovládnout sféru svých myšlenek.
Většina lidí zažívá v průběhu svého života několikrát nepřízeň osudu, ale není to samotná nepřízeň osudu, co nás definuje. Je to to, jak na ní reagujeme. Stoikové považovali nepřízeň osudu za zásadní prvek lidského života. Něco, co prověřuje náš charakter a posouvá naše hranice. Marcus Aurelius, stoický císař a filozof, kdysi napsal: překážka v jednání posouvá jednání vpřed. To, co stojí v cestě, se stává cestou. Tento hluboký postřeh odhaluje, že překážky nejsou pouze překážkami, které je třeba překonat. Jsou příležitostmi k růstu a seberozvoji. Přijetí nepřízně osudu znamená změnit náš pohled na obtíže z překážek na neocenitelné kroky na cestě k osobnímu rozvoji. Když čelíme výzvě, ať už jde o profesní neúspěch, osobní ztrátu nebo dokonce globální krizi, naším přirozeným instinktem může být ustoupit nebo lamentovat nad svým neštěstím. Přijetí stoického přístupu nás však povzbuzuje k tomu, abychom se sami sebe zeptali: co mě tato zkušenost může naučit? Tato otázka mění povahu našich zkušeností a proměňuje nepřízeň osudu v učebnu. Stoický přístup nezlehčuje bolest nebo obtížnost náročných situací, ale soustředí se na to, jak z nich vytěžit hodnotu. Každá výzva, které čelíte, je příležitostí procvičit si ctnosti jako trpělivost, odolnost a odvahu. Například ztráta zaměstnání se zpočátku může jevit jako devastující rána pro vaši kariéru, ale také nabízí příležitost přehodnotit svou cestu, objevit nové příležitosti nebo rozvíjet dovednosti, které jste dosud zanedbávali. Podobně vás jednání s obtížnými lidmi učí ctnosti trpělivosti a porozumění. Navíc přijetí nepřízně osudu podporuje náš růst tím, že nás vytlačuje z komfortní zóny. Je pohodlné pokračovat v našich zvicích a rutinách, ale růst často vyžaduje nepohodlí. Stejně jako svaly potřebují zátěž, aby zesílili, i naše psychické a emocionální svaly potřebují výzvy, aby se rozvíjely. Když aktivně přijímáte nepřízeň osudu, nejenže přežíváte své okolnosti, ale využíváte je jako páku, která vás pohání vpřed. Stoicismus nás učí, že bychom měli nejen přijímat nevyhnutelnost nepřízně osudu, ale aktivně ji vítat jako součást života, která obohacuje naši lidskou zkušenost. Tímto způsobem proměníme každou překážku v nástroj a každou porážku v přípravu na návrat. Skutečnou míru našeho charakteru a síly neukazuje to, jak si užíváme úspěch, ale to, jak čelíme nepřízni osudu. Sebekázeň je často uváděna jako klíčová vlastnost úspěšných lidí ve všech oblastech a činnostech. To není překvapivé, když uvážíme, že sebekázeň je jádrem stoicismu a umožňuje lidem žít podle svých hodnot a usilovat o smysluplný život bez ohledu na vnější okolnosti. Stoicismus nejen doporučuje sebekázeň, ale vyžaduje ji jako ústřední praxi pro ty, kteří chtějí pěstovat ctnost a moudrost. Stoičtí filozofové, od Marca Aurelia po Epiktéta, učili, že sebeovládání je základem života s cílem a integritou. Sebekázeň v podstatě spočívá v tom, že se rozhodujete v souladu se svými dlouhodobými cíli, místo abyste podléhali krátkodobým požitkům, které vás svádějí na scestí. Jde o to, abyste své činy sladili se svými racionálními rozhodnutími, i když vás emoce nebo impulzy táhnou jiným směrem. To může znamenat vstávat o hodinu dříve, abyste mohli meditovat nebo cvičit, i když se vám chce spát. Nebo dát přednost zdravému jídlu před fast foodem. Nebo dokonce strávit večer prací na svém projektu místo sledováním seriálu. Pokaždé, když se tak rozhodnete, projevujete sebekázeň. Sebekázeň ve stoickém smyslu však jde hlouběji než jen odolávání pokušení nebo dodržování harmonogramu. Jde o pěstování vnitřní síly, která vám umožní zůstat věrný svým zásadám tváří v tvář nepřízni osudu, rozptýlení a okamžitým touhám. Jde o to mít duševní sílu říci ne věcem, které neslouží vašemu konečnému cíli, a říci ano často obtížnějším úkolům, kterému slouží. To vyžaduje neustálé vědomé úsilí sledovat a kontrolovat své myšlenky a impulzy, aby byly prospěšné, nikoli škodlivé. Klíčovým aspektem sebekázně je pochopení, že každé malé rozhodnutí přispívá k větším životním výsledkům. Stoikové zdůrazňují důležitost bdělosti při každodenních rozhodnutích a uznávají, že návyky vytvořené v malých okamžicích určují vzorec pro větší životní rozhodnutí.
Tato myšlenka je podobná trénování svalu. Každé opakování ho posiluje. Stejným způsobem každý případ, kdy si vyberete těžší správné řešení na místo snadnějšího špatného, posiluje vaši vůli a schopnost udržet si sebekázeň v náročnějších situacích. Sebekázeň navíc nespočívá pouze v kontrole jednání, ale také v regulaci emocí a myšlenek. Zahrnuje rozpoznávání negativních vzorců myšlení a jejich aktivní přeměnu na konstruktivnější. Tento mentální aspekt sebekázně je zásadní, protože myšlenky řídí emoce a jednání. Kontrolou kaskády u jejího zdroje, vašich myšlenek, můžete dramaticky změnit své emocionální a behaviorální reakce. Praxe sebekázně se vztahuje také na to, jak využíváme svůj čas. Stoikové si byli dobře vědomi konečnosti času a nabádali nás, abychom ho využívali moudře a neplýtvali jím na zbytečné činnosti a starosti. Tento pohled činí sebekázeň nástrojem růstu a filozofickým postojem k etickému využití času. Sebekázeň, jaký učí stoicismus, není jen o samotném sebezapření. Jde o volbu života, který je v souladu s vašimi hodnotami a aspirace. Jde o to činit rozhodnutí, která mohou být v daném okamžiku obtížná, ale která v dlouhodobém horizontu vedou k větší spokojenosti, integritě a naplnění. Prostřednictvím sebekázně nejen zlepšujeme svůj život, ale také rozvíjíme odolnost a sílu potřebnou k tomu, abychom čelili nevyhnutelným výzvám života s grácií a vyrovnaností. Tento druh kázně zajišťuje, že když nastanou těžkosti, můžeme jim čelit přímo. Vize je více než jen cíl nebo sen. Je to hluboké pochopení toho, čeho můžete dosáhnout bez ohledu na své současné okolnosti. Tento koncept hluboce rezonuje se stoickou filozofií, která nás učí rozlišovat mezi tím, co můžeme ovládat, a tím, co ovládat nemůžeme, a soustředit se pouze na to první. Stoikové chápali, že i když nemůžeme ovládat vnější události, vždy můžeme ovládat své reakce a udržet si svou vizi bez ohledu na vnější tlaky. Pěstovat vizi nad rámec okolností znamená vidět za svou bezprostřední situaci a soustředit se na své dlouhodobé aspirace. Tato vize funguje jako vodítko, které vám pomáhá procházet životními výzvami, aniž byste se ztratili ve frustraci daného okamžiku. Pro stoiky šlo o život v souladu s osobními hodnotami a rozumem, o snahu o osobní dokonalost, bez ohledu na vnější situaci. Pro nás to může znamenat stanovení osobních měřítek a životních cílů, které jsou v souladu s našimi nejhlubšími hodnotami, nejen se společenskými očekáváními nebo prchavými touhami. Udržování vize vyžaduje jasnost a odhodlání. Jasnost zahrnuje přesné pochopení toho, čeho chcete dosáhnout, proč je to důležité a jak toho chcete dosáhnout. To může znamenat definování kariérních ambicí, přijetí zdravějších životních návyků, které odrážejí respekt k vašemu tělu, nebo pěstování vztahů, které podporují růst a porozumění. Odhodlání znamená udržovat směr i tehdy, když se objeví rozptýlení, překážky a neúspěchy. Zahrnuje odolnost a schopnost přizpůsobit své strategie, aniž byste ztratili ze zřetele své konečné cíle. Kromě toho pěstování vize, která přesahuje okolnosti, také znamená být připravený někdy stát osamoceně. Stoičtí filozofové čelili nepřízni okolí, které nezdílelo jejich oddanost ctnosti a rozumu. Podobně i sledování vize, která se odchyluje od konvenčních cest, může někdy vést k izolaci nebo kritice. Zde je klíčová stoická praxe emoční odolnosti, která vám pomáhá zůstat neovlivněný názory ostatních. Tento přístup k životu založený na vizi nejenže tlumí negativní dopady špatných časů, ale také umocňuje dobré časy tím, že poskytuje smysl a směr. Každý krok směrem k vaší vizi přidává vašemu každodennímu životu další vrstvu smyslu a uspokojení, díky čemuž i běžné úkoly získávají na významu. To je v souladu se stoickým ideálem smysluplného života, kde každá akce je součástí širšího příběhu osobního růstu a přispění k vyššímu dobru. V praxi kultivování vize nad rámec okolností zahrnuje pravidelnou reflexi a sebehodnocení. Znamená to přehodnocovat své cíle, abyste se ujistili, že stále rezonují s vašimi hodnotami, a upravovat je podle toho, jak rostete. Zahrnuje to také kultivování myšlení založeného na vytrvalosti a flexibilitě, které vám umožní pokračovat vpřed, i když se pokrok zdá pomalý nebo neviditelný. Vaše vize je vaším plánem pro život. Je to více než jen soubor cílů.
Je to projev vašich hodnot, snů a charakteru. Tím, že své každodenní činy sladíte s touto širší vizí, zajistíte, že bez ohledu na okolnosti, kterým čelíte, budujete smysluplný a cílevědomý život. Tento stoický přístup nám nejen pomáhá přežít výzvy, kterým čelíme, ale také nám umožňuje proměnit každou překážku v odrazový můstek na cestě k naplnění našeho skutečného potenciálu. Nejde jen o to vydržet těžké časy, ale o to využít tyto zkušenosti jako katalyzátory osobního růstu a odolnosti. Tato myšlenka je ústředním bodem stoicismu, který učí, že překážky jsou skryté příležitosti. Stoikové věřili, že svůj charakter a sílu rozvíjíme nikoli v dobrých časech, ale prostřednictvím výzev, kterým čelíme a které překonáváme. Tento filozofický přístup mění způsob, jakým vnímáme nepřízeň osudu, a povzbuzuje nás nejen k tomu, abychom vytrvali, ale také, abychom v obtížích vzkvétali. Prvním krokem k překonání výzev pomocí mentální síly je přijetí stoického přístupu. Vnímejte každou výzvu jako zkoušku svých ctností, jako je moudrost, spravedlnost, odvaha a umírněnost. Například profesní neúspěch může být zkouškou vaší moudrosti. Dokážete se z této zkušenosti poučit? Může také prověřit vaši odvahu. Vzdáte se nebo vytrváte? Tím, že výzvy takto přeformulujete, je nejen pasivně snášíte, ale aktivně se s nimi vyrovnáváte a získáváte z nich cenné ponaučení. Dalším klíčovým aspektem je udržení pocitu kontroly nad svými reakcemi. I když nemůžeme ovládat všechny vnější události, můžeme ovládat to, jak na ně reagujeme. Tento pocit vlastní iniciativy je posilující a je jádrem stoické filozofie. Když čelíte nepřízni osudu, místo impulzivní nebo zoufalé reakce, stoický přístup zahrnuje zastavení, reflexi a výběr reakce, která je v souladu s vašimi hodnotami a cíli. To může znamenat záměrnou pauzu, abyste si utřídili myšlenky, vyhledání rady od důvěryhodných mentorů nebo prostě rozhodnutí zůstat optimističtí a motivovaní navzdory nepříznivým okolnostem. Kromě toho překonávání výzev pomocí mentální síly zahrnuje také procvičování odolnosti. Odolnost neznamená jen vzpamatovat se, ale také posílit díky překonávání překážek. Tento růst je podobný tomu, jak se svaly posilují opakovaným namáháním a zotavováním. Každá překonaná výzva nejen testuje vaše mentální a emocionální limity, ale také je rozšiřuje. Dozvíte se více o svých schopnostech, limitech a o tom, jak je zodpovědně posouvat. Toto učení a růst podporují hlubší sebevědomí. Vědomí, že jste již dříve čelili nepřízni osudu a vyšli z ní silnější. V praxi to znamená, že se nevyhýbáte výzvám, ani netoužíte po snadnějším životě. Přijímáte těžké chvíle jako nedílnou součást svého rozvoje. Jde o to, abyste se vědomě rozhodli stát pevně tváří v tvář nepřízni osudu a řídili se stoickými principy. Když se objeví výzvy, připomeňte si chvíle, které jste v minulosti překonali a čerpejte sílu z těchto zkušeností. Představte si, jak zvládáte aktuální výzvu s kompetencí a klidem a pak podnikněte nezbytné kroky, aby se tato představa stala skutečností. Budování odolnosti je nezbytné pro efektivní zvládání životních vzestupů a pádů. Nejde jen o vzpamatování se z neúspěchů. Jde i o to, jak se z každé zkušenosti poučit, růst a stát se silnějším. Stoicismus nabízí řadu praktických rad, jak rozvíjet odolnost a klade důraz na význam vnímání, jednání a vůle. Stoikové nás učí, že to nejsou samotné události, které nás rozrušují, ale to, jak je posuzujeme. Tento poznatek je základem pro budování odolnosti. Praktickým tipem pro budování odolnosti je nejprve pracovat na změně svého vnímání. Když narazíte na výzvu, zkuste se na ní dívat z pohledu růstu a příležitosti. Zeptejte se sami sebe, co se z této situace mohu naučit nebo jak mě to může posílit. To neznamená ignorovat své emoce nebo předstírat, že je vše v pořádku. Jde spíše o to, abyste si své pocity uvědomili a zároveň se soustředili na aspekty, které můžete ovlivnit a které přispívají k vašemu růstu. Další strategií je udržovat rutinu, která podporuje vaše duševní a fyzické zdraví. Stoikové byli velkými zastánci života v harmonii s přírodou, což zahrnovalo péči o tělo i mysl. Pravidelné cvičení, zdravá strava a dostatek spánku nejsou dobré jen pro fyzické zdraví.
Zvyšují také vaši psychickou odolnost tím, že snižují stres, zlepšují náladu a zvyšují hladinu energie. Kromě toho může začlenění denních nebo týdenních praktik, jako je meditace, psaní deníku nebo čtení filozofie, pomoci udržet klidnou a soustředěnou mysl a připravit vás na jakékoliv výzvy, které mohou nastat. Budování odolnosti navíc zahrnuje stanovení jasných a dosažitelných cílů. Tato praxe vás udržuje motivované a pohání vás vpřed, i když se objeví překážky. Cíle vám dávají smysl a směr a fungují jako kompas v dobách zmatku nebo úzkosti. Rozdělují zdrcující výzvy na zvládnutelné kroky, což usnadňuje sledování pokroku a udržování naděje. Stoik by mohl navrhnout stanovit si cíle týkající se ctností, které chcete rozvíjet, jako trpělivost, odvaha nebo moudrost, spíše než vnější výsledky. Tím zajistíte, že vaše cíle přispějí k osobnímu růstu a zůstanou pod vaší kontrolou. Pro budování odolnosti je také zásadní zapojení se do podpůrné komunity. Stoicismus učí důležitosti podpory a empatie v rámci komunity. Obklopte se lidmi, kteří vás povzbuzují a podporují. Těmi, kteří vám mohou poskytnout radu a nový pohled na věc, když se potýkáte s obtížemi. Tato síť může být zdrojem síly a odolnosti a připomínat vám, že na své cestě nejste sami. Sdílení svých zkušeností s ostatními a naslouchání jejich zkušenostem vám může poskytnout útěchu, nové poznatky a nové strategie pro řešení životních výzev. A konečně, praktikování vděčnosti je mocným nástrojem pro posílení odolnosti. Zaměřením se na to, za co jste vděční, přesunete svou pozornost od toho, co vám chybí nebo co se pokazilo. Tato změna může dramaticky zlepšit váš duševní stav, snížit úzkost a depresi a zároveň zlepšit celkovou pohodu. Každý den si udělejte chvilku na zamyšlení nad několika věcmi, za které jste vděční. Tento zvyk je v souladu se stoickými praktikami, protože vás povzbuzuje k tomu, abyste oceňovali to dobré ve svém životě i v těžkých časech. Děkuji, že jste se dnes připojili a stali se součástí naší komunity. Pamatujte, že každá výzva není jen překážkou, ale cestou k hlubší síle a moudrosti. Pokračujte s námi na této cestě. Nezapomeňte se podívat na jedno z doporučených videí na vaší obrazovce, abyste prohloubili své porozumění a praxi stoických principů. Společně můžeme každou překážku proměnit v příležitost a já se těším, že s vámi budu pokračovat v této cestě.